Já vás všechny zdravím, máme tady další díl naší kuchařský show MasterChef, opět s exkluzivními hosty, zpěvák Štěpán Hebík, a.k.a. 7x3 a jedna z nejvýraznějších postav české politiky Miroslav Kalousek. Já vás tady vítám. Díky za pozvání. Kubo, co si dneska uvaříme? Že dneska si uděláme masovou nádivku s jehněčím a uzeným masem. Bude tam špenát, petržel, smetana, rohlíky, vajíčka. Klasika. Kromě toho, že zpíváš, tak ty v Českých Budějovicích provozuješ fyzioterapeutickou ordinaci. Tak. Stává se ti, že za tebou jako chodí klienti a poznávají tě? Někdy se opravdu stane, že ty lidi znají ten můj umělecký život a vnímám to spíš jako překážku, protože ty lidi se trošku stydí. Mám radši, když mě vlastně z toho uměleckého hlediska neznají. Tady vlastně se nám jako docela hodí, že o politicích se říká, že mají jako pokřivenou páteř a teď tady máme fyzioterapeuta. Tak mě tak jako napadá, který český politik by potřeboval jako nejvíc napravit. Já si myslím, že vlastně nikdo, protože jsou tam lidi, kteří nemají. Oni, jako když vám krejčí vám vyndá páteř, ono vám líp sedne sako a pak jste velmi ohebnej, nepotřebujete ani fyzioterapeuta. Ty tady máš vlastně jedinečnou příležitost zjistit od pana Kalouska, jako, kdy budeš moc konečně zase koncertovat, jestli je to vůbec možný. No tak to se spíš rovnou. To se ptáte dobře, ale blbýho. Opravdu. Tohle vám bohužel nikdo neřekne. To, že jsme na tom výrazně hůře než okolní země kolem nás, za to prostě nikdo nese odpovědnost. Mě strašně mezí, že hrozí opravdu, že se přeruší kontinuita. Obrovský virtuozit českých hudebníků. Jejich zaměstnání je, že musí 5-6 hodin tvrdě trénovat, aby si tu virtuozitu udrželi, ale zaplacený jsou za ty představení. A ty představení nejsou. A jestli tomu chceme zachránit budoucnost, tak musíme zachránit tu přítomnost, protože se to nesmí přerušit. Myslím si, že pro tady ty lidi je to poměrně frustrující vlastně nejenom z té finančního hlediska, ale je pro ně frustrující cvičit 6 hodin denně a vlastně jakoby pro nic, protože každý umělec potřebuje vlastně tu zpětnou vazbu, ten odraz vlastně toho publika. Nezaznamenal jsem žádný gesto směrem k nám, tak který by nás jakoby nějak podrželo, jako aspoň nějak jako morálně vlastně. Tak on tím, jak se chová, tak vám vlastně denně vzkazuje, trhněte si nohou. Pro tebe možná je to o to větší škoda, že je rok 21, rovnice tvého jména se rovná 21, takže tohle měl být vlastně tvůj rok. To čekal celý život. V jaký jsme fázi s receptem? Já si teď uděláme si sníh, zašleháme ho dovnitř, nebo lehce zamícháme, vymažeme si formu a dáme nádivku píct. Já se ještě zastavím u tvý první desky, je tam jenom 6 singlů, předpokládám, že díky tomu tvý show jsou jako skrze krátký. Ten koncert trval 30 až 35 minut a zatím to tak nějak stačilo. Ono je tím, že se ten svět docela jako zrychlil a ty lidi vlastně jsou v podstatě jako rychle nakrmeni, že si vlastně řeknou, jo dobrý, super, dál. 7x3 nedává přídavky prostě zásadně. Jako dávám. Samozřejmě hru 2x promění, protože to ty lidi vlastně sami skoro vyžadují. Ale teď ten playlist samozřejmě bude delší, to můžu garantovat. Jak vypadaly vaše přípravy na nějaký diskuzní pořad? Když na toho pořadu jdete, tak musíte vědět, co chcete říct. Chcete přes tu kameru říct nějaké poselství. A tu větu musíte mít připravenou dopředu. Ta věta by měla být tak silná, aby pokud možno ji potom citovali všechny ostatní média, protože v té televizi zazněla. Když se takhle připravíš, tak se ti dokonce může stát, že v tom studiu tě i něco napadne, tak to tam můžeš říct taky, ale když tam půjdeš nepřipravený, tak tě ujišťuju, že tě tam nic nenapadne, budeš tam vypadat jako trouba. Tak ani ve svých 60 letech jsem se nestyděl si to doma říkat nahlas před zrcadlem. Když se bavíme o té připravené větě, tak to byl třeba stěr Jany Maláčové z loňského roku. Ne, to je přesně to, co mě tam až napadlo. Jasně. Já jsem nechtěl útočit, prostě jsem tam seděl s dámou, tak byl jsem podroben poměrně brutálnímu útoku, tak jsem si říkal, no tak když jinak nedáte, paní ministr. Já nevím, jak ty moc jsi sledoval politiku. Teď se přiznám, že jsem jí docela jakoby přestal sledovat, protože v podstatě pandemie zaznívá vlastně v každý druhý větě. Mm-hmm. A
prostě všichni mají ten fokus na tady to a vlastně se zapomíná, že existuje spousta jiných problémů nebo v tom zdravotnictví spousta jiných diagnóz, které potřebují ten fokus taky. Musím říct, že jsem jakoby vlastně kvitoval názory pana Kalouska. Vlastně jsem cenil to, že to řekl vlastně na plnou hubu tak, jak to je, což v dnešní jako politice je to takový jako strašně ostražitý a tady tu jako korektnost a tohle, toho nejsem úplně fanoušek. Děkuju vám, všechny vaše písničky asi poslechnu a všude vás budu chválit a propagovat. Já nechci, aby to vyznělo, jako, že by nějak jako jsem mal lez do prdele. už ani není proč, já jsem řadový občan. Kuba už nám tady naložil před nás velikonoční nádivku s krásným salátkem. Vypadá to skvěle. Jste spokojení na pohled? Co? Nejsme spokojeni, protože mám na to strašnou chuť. A vy furt mluvíte. Já končím a poslední, co řeknu, tak je, pánové, dobrou chuť. Dobrou chuť. Dobrou chuť vám přeji. Zavčasu, než se to tady všechno sní, tak já bych poprosil kurýra, dáme jídlo, protože tradičně jednu porci, nebo několik porcí posíláme tentokrát záchranné službě hlavního města Prahy. Prosím. Děkuji. Prosím, děkujeme. Když jsme se tak dobře najedli, tak napadá mě jako na slehnutí nějaký panáček. Dali byste si něco tvrdšího? A počkám na večer asi spíš večer. Nezlobte se, já pojedu autem, což si nedroufnu. Kubo, ty nesklameš, ne? No tak já jsem tady až do večera. Je to teda. Takže já to zvládnu. Jsem na to ať brzo otevřete. Děkuju. Na zdraví, kluci. Čelí. Co ty, Štěpáne, máš taky hejtry? Mám. Já si myslím, že ty lidi na to mají právo, dokud jako ty útoky nejsou jako agresivní a nejsou to slova, které používají třeba chcípni nebo tak. Jasně. Ty hejtři si to neuvědomují, ale vlastně ta energie je furt jednosměrná. Takže vlastně někdy ten hejt je vlastně stejná energie jako ta láska. Je to ta pozornost, která je upínána k jedné osobě nebo k nějaké entitě. Takže vlastně někdy ten hejt vlastně tomu člověku může vlastně paradoxně pomoct a to už si ten hejter vlastně neuvědomuje. Zadrtivou většinou těchto hejtařů s anonymními účty jsou strašní vydrak. Jako ministr financí jsem byl zvyklý, že mi chodili výhrušky smrtí poměrně pravidelně. Jsem to házel do koše. Jedinkrát jsem to dal policajtům, protože ten člověk vyhrožoval, že počká, až kolem mě bude co nejvíc mých kolegů z vlády a pak mezi nás hodí bombu. Oni ho slovili asi za 4 dny, to bylo strašně rychle, ho měli. A já byl pak u soudu cvičit jako poškozený. Bylo mi strašně líto. 1,50 m, akné, nezaměstnanej, zajíkavě mluvil, takový uzlíček tam byl. A tak já jsem vlastně svědčil v jeho prospěch. Já jsem se opravdu necítil ohrožený a nic se mi nestalo a nejsem poškozený. Jako v těch dopisech se většinou vybíjejí mindráky těch lidí, kteří prostě jsou z nějakého důvodu nejsou spokojení se svým životem a odreagovávají se tím, že někomu, kdo je známý, prostě nadávají. Vždycky, když zveme naše hosty do tohohle pořadu, tak se ptáme, jak moc umí vařit. Jo? A teď spousta lidí odpovídá jako jo, ne, nic po mně hlavně nechtějte. Tak to minimum, co chceme po každém, tak je nakrájet cibuli. To je pravidelná soutěž, která se v Masterchatu objevuje. Takže připravit, pozor, hrajem. Kdybyste chtěli poradit techniku, tak jako se nebojte si od Kuby nechat poradit. Jo? Už je pozdě. Štěpán v mírném medení. Musím říct, že pan Kalousek teda má mnohem jemnější kostičky. Já beru potaz. To nejsou kostičky. Se nedáme ponelezat se nějakou. Já se podívám. Ukaž mi to. Hele, hotovo. 1,55. Tohle je o hodně lepší. Tak dáme penalizaci 5 vteřin. To je ta zkušenost za ty uláče. 10, takže penalizace 10 vteřin. Dobře, takže Štěpán má čas 1,38. Pan Kalousek 1,55. Tak jsem se dostal po 2 minuty. To jsem naprosto spokojený. Ale i s penalizací gratuluju si vítěz naší cibulový soutěže. Blahu přeji. My jsme se dostali do úplně finální fáze dnešního dílu. Začnu otázkou, jaký jídlo nikdy neodmítnete? Co je prostě váš úplně jako nejoblíbenější pokrm? To je hrozně těžký, mě chutná úplně všechno. Ale řekněme, že nikdy neodmítnu vídeňský řízek.
Nikde neodmítnu asi ústřice. Když to otočím, tak jaký největší hnus, prostě největší odpornost, kterou jste kdy v životě pozřeli? Já nevím proč mám odpor k rajské polévce. Já si vzpomínám na moje první experimentování se svařením a vlastně jednou jsem uvařil těstoviny s pudinkem. Okay. A to byl pak hnus, jako. To byl fakt otřesný. Takhle, když byste chtěli na někoho udělat dojem, tak co by byl váš takový jako signature recept? Já bych vzal telefon a objednal bych dobrý sushi. Asi bych udělal guláš. To. Ne proto, že bych chtěl udělat dojem, ale že nic jiného asi bych nedokázal. Teď přichází moje nejoblíbenější otázka z té celé série. K jakému jídlu byste se přirovnali? Já jsem asi taky štrůdl trošku. Já bych se asi přirovnal ke kološvárskému zelí. Tam je od každého něco a dohromady to vůbec není špatný. A poslední dotaz, když byste měli vypíchnout jeden hudební nosič, jedno hudební album nebo nějaký hudební počin, který vás ovlivnil, který máte nejradši, tak co by to bylo? Poslední dobu mě hodně ovlivnilo album Luckyho Day Painted. Dřív byl producent a teď se dal jakoby nějakou solovou dráhu a ty věci jsou fakt skvělý. Asi kompletní Bach od Zuzany Růžičkové. Tam je to také dáno nějakým osobním vztahem, který jsem s paní profesorkou měl. Já moc díky, byl ten pokec s váma neskutečně příjemný. Tobě přeju, ať ta 21 v tom dnešním roce, tak ať je to opravdu tvůj rok, ať se ti všechno povede. Díky moc. A vám samozřejmě přeju, ať už se teďko té pauze, kterou jste si nastavil, vydáte jakýmkoliv směrem, tak ať se samozřejmě daří i vám. Děkuji. Díky vám, že jste sledovali další díl naší kuchařské show MasterChat a samozřejmě těšte se na další díly a další hosty.